Dneska se koukneme do polského zahradnictví. Vítám vás na chatařském kanále. Pokud se vám video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. A taky pokud se vám líbí tenhle kanál, tak si nezapomeňte kliknout odběry, aby vám neutekla další moje videa. Tak jsme vevnitř a hnedka na začátku tady máme stůl s bylinkama. To je taky jeden z těch hlavních důvodů, proč jsme tady, protože začíná právě jaro. Jo, a přijeli jsme si pro sazenice bylinek čerstvých a sazenice zeleniny nějaké flámsky předpěstované. Tak uvidíme, co tady vlastně je. Tady ten stůl s těma bylinkama vypadá opravdu bohatý. Jo, jsou tady takové ty úplně klasické byliny, libeček, rozmarín, jo, a takové ty úplně běžné. Je tady bazalka, tu jsem jako chtěl, tu si vezmu. Je tady rukola, petržel, jo, a tymián tady na boku, jo, předpěstovaný. A všechny ty sazenice, tak jak je vidíme, v této velikosti, jo, se tady prodávají za 4 zloté. To je při současném kurzu 5 korun 40 za zloty, nebo 5,35, tak nějak, prostě je to nějakých 21, skoro necelých 22 korun. Tady vidíme smil italský, jo, a hned vedle tady peliněk Coca-Cola taky, jo, úplně klasika, ten si vezmem, protože peliněk nemáme a bude se třeba někdy hodit. Jo, je to taková klasická oregano, jo, to je úplně klasika taky. Tady koriandr, jo, ty sazenice jsou celkem slušné, vypadají dobře. Jo, tady vidíme nějaké, tady je šalvěj, ale napravo, a zbytek ještě všech těch sazenic nalevo jsou nějaké máty, jo. Máta pomerančová, máta jahodová, já vůbec nevím, co to je. Nikdy jsem to neviděl, jo, že by bylo nějaké odrůdy máty takové, no nevím, jo. Když se to pošulá ty listečky, tak to jako tak voní, jo. Tady máta ananasová, voní to mátově, vypadají, že jsou nízké, nevím, máta grepová. A přesuneme se dál. Tak, vylezli jsme ven. To zahradnictví je takové trochu velké. Já jsem tady nikdy nebyl, jsem tady poprvé a jsem tady na obhlídce terénu. Na chatě je totiž ještě dost chladno, takže abych tady dělal nějaké větší nákupy, je dost brzo. Teďka jako o Velikonocích má dokonce ještě sněžit na chatě. Takže já jsem tady jenom na obhlídku a příští týden sem přijedu nakupovat, protože se má zlepšit počasí. Tady se můžeme kouknout na tuje, tyto jsou předpěstované do výšky asi 150 až 170 cm, stojí nějakých 50 zlotých, jo, takže to je nějakých 270 korun. A tady bobkový list, ten je tady ve třech velikostech. Takovéto malé rostlinky, potom nějaké takové střední, ty jsou asi tak zhruba do 60, ty malé byly tak zhruba asi 30 až 40 cm, tyto jsou tak 50-60 za 60 zlotých, jo, to je nějakých 324 korun. A tady vzadu jsou takové velké, jo, ty jsou normálně až tak 1,20 m až 1,5 m, takové krásné, košaté. Jo. Je tady samozřejmě všude slyšet čeština, protože sem jezdí hodně Čechů. Jo. Je to, no totiž tohle zahradnictví se nachází za chalupkama, kousíček od hranice, možná nějakých třeba 5 kilometrů, jo, a je to tu vyloženě pro ten mezinárodní styk obchodní. 100 zlotých, jo, 100 zlotých za takový krásný veliký bobkový list. A tady okrasné rostliny k rodinným domům pro představu pro vás, protože pro mě to není, já to v Beskydech mít nemůžu na chatě, to nepřichází v úvahu. 405 zlotých, 2190 korun za takto krásnou
rostlinu. Výška těch rostlin je nějakých zhruba 120 až 150 cm. Jo? Podívejte se, kolik jich tu je různě vzadu. Jo? Je to prostě výběr je obrovský. 480 zlotých, 2590 korun. Pokračujeme dál oddělením krásná zahrada. Jo? Tyto tvarované kytky, vůbec nevím, co to je, protože pro mě to není, já to na zahradu nechci. 525 zlotých, 2800 korun. Jo? Pro inspiraci pro vás, vidíte, co tu je. Dále rododendrony. Jo, to je klasika, ten máme svůj rododendron, krásný úplně. 38 zlotých, 205 korun za takové malé rododendrony. Ale jsou krásné, vypadají opravdu zdravě. Jsou určitě celou zimu ve skleníku předpěstované. Buxusy, samozřejmě nesmí chybět. 60 zlotých, 320 korun. Tak a tady si proběhneme takovou náhodně vybranou uličku s různými okrasnými stromky. Tady vidíme, toto je bobkovišeň lékařská. Bohužel pro mě opět nepoužitelné, tam do beskyt, jo, velmi krátké vegetační období, dlouho zima na jaře, brzo zima na podzim. Asi by se mi to tam moc nehodilo. Tady toto jsou mandloně, jo, opět stromky jsou různých velikostí. Tady tyto mandloně jsou 1,5 až 2 metry pod nož, jo, je to roubované nahoře samozřejmě. A cena tady těch mandloní je 130 zlotých, čili nějakých 700 korun za takto pěkně vysoké 1,5 až 2 metry, jo, paráda. Kousek dál tady jsou ty mandloně menší, jo. Vzrůst je tady nějakých 1 až 1,5 metru, jo. Opět roubováno nahoře, že na tu podnož, to je klasika, jo, jenom jsou ty podnože prostě menší. 50 zlotých, 270 korun za mandloně, takové pěkné. Ty rostlinky jsou moc pěkné. Je tady toho opravdu hodně, jsou to nekonečné ulice, stromků, jo, zprava, zleva, tady lísky. Prostě je tu toho opravdu hodně, to bych tady natáčel hodinová videa, jo. Ne všechno mě zajímá a nejsem schopný to opravdu obsáhnout, jo, všechno v tom materiálu. A tady něco, co hledám, co mě opravdu zajímá. Sidonia oblonga od ruda Vraňa, česky kdouloň. Tu hledám, chci ji, určitě si pro ní přijedu, zatím je ještě, jak říkám, na chatě moc zima. Tady ji máme za 49 zlotých, to je nějakých 260 korun. Paráda, příští týden se tu stavím, koupím si ji. Zasadím si ji na chatě. A tady hned vedle za 98 zlotých, což je nějakých 520 korun, pseudosidonia, čili kdoulovec. Jo? Pseudosidonia sinensis, kdoulovec čínský, rostlina vysoká 2 metry. A tady se nachází odpočinková zóna, kdybychom si potřebovali odpočinout anebo odložit děti. Hned vedle odpočinkové zóny máme motivační zahradu, kde se můžeme kouknout, jak jsou tady usazené ty rostliny, které se tady prodávají, ty okrasné dřeviny a keře. Toto je spíše takový parčík, ne zahrada, ale spíše takový parčík, protože tady nejsou žádné ovocnáče, ani žádná zelenina tady neroste, jsou tady jenom ty okrasné rostliny. Dneska je 13. dubna, takže je asi ještě příliš brzo ukazovat takovou motivační zahradu, protože, jak vidíte, ještě vůbec není ani pořádně zelená, natož aby tu byly vidět ještě jiné barvy. No a protože tady opravdu v tomhle zahradnictví toho jsou mraky, je tady toho strašně moc a není absolutně v mých silách to natočit. A navíc ani nechci točit půlhodinová videa, protože to nemá příliš velký smysl. Je toho potom strašně moc, toho materiálu. Tak vlastně bych to tady asi ukončil a
poděkoval vám za pozornost a doufám, že vám tohle moje video pomohlo udělat si alespoň nějaký malinkatý obrázek o tom, jak vypadá zahradnictví v Polsku. Kousek tady za čárou, je to kousíček od Bohumína, pár kilometrů, pět, dejme tomu ani ne. Takže přátelé, děkuju vám strašně moc za pozornost. Všem vám přeju barevné zahrady. Mějte se všichni moc hezky.